Chtěl by si být astronautem? Určitě, nebo kosmonautem, nebo taikonautem, proč to řešíme? Myslíš, že by se na to měl? Myslíš, že by se zvládnul test internační? Ne, ale chtěl bych být. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je Cesta za snem s Čes Handy Quadriathlonem, který se bude odehrávat teďka 23. června v sobotu ve Žlutých lázních v Praze. A tam budeme i my, budeme tam jednak vystupovat, budeme tam dělat šašky na pódiu, ale hlavně, co tam budeme dělat, a proto bychom vás tam rádi viděli na této akce, my tam budeme závodit, soupeřit ve dvojici, budeme se snažit kvadriatlonovat, což znamená, ano, přesně jak tady naznačuje, plavat, budeme zároveň střílet, budeme zároveň kajakovat a do toho ještě budeme bicyklovat či handicyklovat. Takže jestli chcete vidět, jak tam zemřeme a budeme ponížení, tak rozhodně přijďte. No a dneska řešíme. Přesně. Dneska řešíme, Martine, jak se stát astronautem, taikonautem, kosmonautem, astronautem. Budeme mluvit o astronautech. Okay. Jaký jsou k tomu potřeba testy, jaký je ten proces a tak dále. Na jednom konkrétním případě, protože Tim Peake, což je astronaut, který už strávil nějakou dobu na mezinárodní vesmírné stanici. Twin Peak, ano. Ne, je to no. Tým jenom. Tak on teďko dává dohromady s ESA společně knížku nějakou a v rámci toho zveřejnil pár otázek, nebo kvízů k zamyšlení, které byly součástí jeho, řekněme, přijímacího procesu do ESA, do toho výběru astronautského, aby se dostal na ISS. Aha. Že tam byl docela dlouhý proces, tady to bylo jeden z těch začátečních. A on to zveřejnil takhle pěkně na Twitteru. A my se můžeme takhle podívat a dát si nějaký otázečky. Mm-hmm. Chtěl by si zkusit tady kvíz, podívej se. Jestli to chceme. Takže tady v té mřížce dole, tak vidíš, jakou kombinaci by si doplnil do toho do prostředka. Já jsem na to ještě nekoukal, že já jenom vím, že ty otázky jsou vlastně. No, už jsem zjistil, že diagonálně i prostě to je to vždycky stejný. Aha, jako teda to znamená, že to je taky stejný, jasně. Takže vždycky je tam takhle, pak se to prohodí. Ten rozdíl je, jo. Že tady máš kolečko, tohle. Jo, vždycky kolečko. Je kolečko, to se střídá s tím, tohle to se vždycky střídá takhle, a to se vždycky střídá takhle, takže tady by mělo být, dole by mělo být kolečko čtverec a nahoře by mělo být trojúhelník a kosočtverec. Takže Dčko. Takže trojúhelník, kosočtverec, čtverec, teda kolečko a čtvereč. Dobře, jo, Dčko. Takže Dčko podle tebe. No. Dobře, já myslím, že tady měly být rovnou výsledky, takže se já se podívám. Bčko. Pattern mirrors adjacent shapes, but in different colors. But in different colors, já jsem se nekoukal ještě na barvy v tu chvíli. Jo. To znamená, že ono to kopíruje. Jo, jasně, ale přehazuje to ty barvy. Já jsem to bylo rychlej ten, no. Já jsem se nekoukal ani na možnosti. Jasně, to znamená, že měl jsi pravdu. Já jsem měl pravdu, ale ještě jsem to nedořešil. V jiných barvách, přesně tak. Jasně, takže no. To je takový to, víte, pane Rota, jako to myšlení bylo dobrý, ale na ISS. Ne, normálně, budeš to uvěřit, kdybych se aspoň koukal na ty možnosti, tak bych si všiml, že tam jsou, že vlastně Bčko a Dčko je stejná odpověď. Takže bych věděl, že tam musím najednou ještě hledat rozdíl, že? Jo, je to tak, takže tady samozřejmě se nedělá. Když to ty jsi mě hajzla navedl na Dčko a já jsem ti to jenom odsouhlasil, že se nestýdíš. No, můžu za to já, no, to je to ještě, ale je to fakt, že za to můžu já. Takže zkusíme druhou. Ok, teďka to zkusíme už poctivě. Dobře, jo, takže kolečko 1 a 2 mají stejný průměr, poloměr. No. Jak rychle se bude točit kolečko 2? Pokud se točí kolečkem 1. A pak je tady odpověď. Za A bude stejně rychle jako jednička, za B bude rychlejší, za C pomalejší, nebo za D dvojka se nebude točit vůbec. Tak já myslím, že točit se bude. Točit se bude určitě, jo. A teďka dobře, takže tady máme jedničku. Ta se teďka začne točit, roztočí tady trojku, řekněme. Velký kolečko, trojka, to znamená, že to velký kolečko se bude točit relativně pomalu. Jakože angulární rychlost bude mít menší. Úhl, jo? Takže přesně tak. Ale bude točit malým kolečkem. No. Zase tímhletím, že to by se mělo točit rychleji, by to mělo být vlastně stejný, protože ono to bude stejný. Tak uvidíme, jestli co nám to řekne tým. Ano. Ano, prostě tady to je cesta k hvězdám, o tom. Ale tohle je normálně standardní IQ test. Jo, přišlo mi to hned z první otázky. A pak tady je poslední, jenom rychle, protože to je jenom výtah a zbytek bude právě v té knize, kterou oni tím probujou, že jo. Tak, představ si, že takže čára vede středem tady těch 3D tvarů, který tady vidíme. Jasně. Jo, such that it is equidistant from all, jo, to znamená, že je stejně vzdálená od všech povrchů. Aha. What is the shape? Jaký je tvar?
čára vede středem všech těch 3D tvarů, such that is, že je stejně vzdálená od všech povrchů. Jaký je její tvar? Ale tak jako pokud by byla od povrchu, jak by to muselo být jedině sfír, ne? To je jako, nebo cylindr. Asi cylindr, ne? With no ends. Jenomže, with no ends, ano, tak to musí být cylindr, protože on je, nemá že, tyhle toho, takže tady máš všechno že, stejný. Když to dáš takhle horem. Jo, a nemáš tam, a tady to je prázdný, že to říkáš, no, že to nemá konce, takže to musí být cylindr. Takže si myslím, že jsme nejchytřejší na světě a že je to Bčko a jsme je to tak. Takže to prostě dvě ze tří. Jediný, to je ta jediná věc, která, u které byla nějaká daná podmínka další, jo, takže to bylo takový jako a jako moc. Jste, jako trošku nám poradili, no. Takže to, co jsme tady právě viděli, je vyloženě jenom zlomek. Zlomek z toho, co on musel absolvovat, že samozřejmě to fungovalo tím způsobem, že on už měl nějaký schopnosti, jo, on už měl nějaký, řekněme, fyzikální a logický myšlení a takhle. To, čím on pak procházel, když ho vybrali do pěti vlastně lidí, kteří měli procházet ty testy vlastně k tomu, aby se byli schopni pohybovat na ISS a operovat s nima. Tak to samozřejmě bylo dvou a půl roční velice intenzivní trénink, kde řešili nejenom fyziku, matematiku, engineering a částečně i vlastně řekněme fyziku orbitálního pohybu, když tak řeknu. Zároveň měli dispozici vlastně jedna ku jedný prostory, kde si vlastně trénovali všechny ty co se může všechno pokazit v různých modulech mezinárodní stanice. A trénovali to vyloženě ve Spojených státech, v Kanadě, v Japonsku a v Rusku, kde mají takový jakoby space. V Rusku je to, myslím, že přímo nějaká Space Village, nebo jak se tomu říká. Nebo, jo, takže to bylo vyloženě samozřejmě náročnější, dělali akrobaci, dělali prostě fyzické testy a tady to všechno bylo extrémně jako intenzivní, aby to zvládli. Myslím, že on už má za sebou docela slušnou službu. Četl jsem, že je docela dobrý astrofotograf, že jako hodně fotí pěkný fotky ještě z toho, nicméně tady ten, to je bylo... To tady co popisuje. Ještě umí, na jaký nástroje hraje to? Já myslím, že to, kdo to hrál, to byl někdo jiný, to byl... Jak on se jmenoval? No, Hanfield, ten hrál tu... Space Oddity. Přesně tak, Major Tom. No a tady to je třeba znamená tý jeskyně, ne? Tak tam testovali, to bylo z hlediska klaustrofobie a orientace. Jo, tam mě otestovali dobře, tam by Máš rád jeskyně. Tam by zjistili, že mám. Takže bo, jsi... tam by prostě všichni ostatní kandidáti by to neměli. A my jsme testovali klaustrofobii a jedinej Martin tady jí má. Všichni ostatní se zklamali. Byli úplně v pohodě, když jsem se těch. Tady Martin, když byl 30 cm škvíře a musel líst prostě, aby jsme třásli celou skálou, tak prostě byl posraný. Ale měl jsi někdy nějaký situace, kdy jsi byl klaustrofobický? Já jsem nikdy nebyl v klaustrofobický situaci. Nebyl. Jakože prostě... že opravdu fakt jako ne, ale dokážu si představit tu klaustrofobickou situaci, ve který bych měl strach. Takže jsi nenavštěvoval žádný jako doly a jeskyně a takovýhle místo? To ne, já jsem navštěvoval doly a jeskyně, ale to nebylo, jako to je prostě, jestli tam můžu líst takhle jako přikrčenej, tak jsem úplně v pohodě. Aha. Ale hele, nech mě plazit se něčím takovýmhle, jo. A já ti řeknu, že klaustrofobie je velice reálný zážitek, jo. Jo, to jsem nikdy nemusel dělat. A teďka ještě, kdyby to bylo, že musím vylíst takhle, tak s tím jsem asi v klidu, ale dokážu tak ježiš. Ok, tak klaustrofobie to je jedna věc. A víš, co by úplně nejlepší, ještě kdyby to začala napuštit voda tam. Jo. To jsem se chtěl teda zeptat. No. Jo, a já jsem se teďka nedávno koukal na nějaký, že dělání modelu obličeje, aha. Jo. A já jsem si... A teďka jsem viděl, že jak to tam všechno to... A tam bylo jenom takhle z nosu dvě brčka, jo, kterýma ten člověk dejchal. A teďka dostal prostě takovouhle vrstvu, nějaký sádry a všeho prostě na obličej, jo. A já jsem si říkal, tyjo, kdyby normálně ze srandy někdo takhle jenom zacpal tu jednu dírku, jo. Říkal, takovou paniku bys nezažil normálně, jako já bych tam předvedl. Jasně. Jo, a pak jsem si říkal, tyjo, já si dokážu představit, že bych byl schopný projít 30 vteřinama fyzického mučení, jo. OK. Jakože stačil by něco takovýhleho a já mluvím, já se nezastavím normálně, bych musel začít mučit, abych přestal mluvit. To je skvělý, to vidíš, už dáme téma o mučících technikách, jak dlouho by nám trvalo, ne že bychom to prakticky zkoušeli, ale já myslím stejně jako tam je spousta zajímavé věcí z hlediska toho psychologického mučení, si myslím a tak, ale když jsme teda u toho třeba, co by ti ještě mohlo vadit na to, aby ses nedostal, aby se, uděláme vrstvy toho, přes co se nemůžeš dostat k astronom. A jo, tady hele, v této jeskyni nebo tak, tak tam bych ti dokázal předstírat, že jsem úplně v pohodě.
pohodě. Jasně, jo. Jasně, jasně. Říkám, pokud by tam nechtěl, abych vlezl teda do... Jasně, tady máme třeba, protože oni testují u pobřeží tuším Kalifornie, je jediná svýho typu podmořská laboratoř, kde právě zkoušejí, testují právě stav bez tíže, jako tak v větším měřítku. Takže jaký ty máš zkušenosti nebo strach z hlediska masy vody, řekněme, a pod vodou? Masy vody? No tak jako kdyby se člověk do toho potopil a tím myslím jako do toho pocitu, že když začneš si rejpat v tom a začneš myslet na ty vesmírný horory toho Lovecrafta, jak žijou pod tebou ten kilometr, jo, tak jako dokážeš se jako docela dostat do dobrýho stavu, jo, ale kdybych prostě, já bych řekl, že hodně těchto věcí je asi o tom, že prostě se soustředíš na ten úkol. Mm. Takže když máš ten úkol, na který se soustředit, tak si myslím, že by si byl spíš schopný jako nedat znát, jo, minimálně jasně, tohle. Jasně, jasně. Ale jako když si to představíš z hlediska toho, protože co astronauti často říkají, že je hrozně nepopsatelný a těžko se s tím vypořádává, je ta otevřený vesmír. Jo. Ta obrovská masivita toho prázdného prostoru, kde vlastně se před tebou otevře něco, co nemá, na to nejseš trénovaný, prostě jako OK, oceán je jedna věc, ale ten prostor, jakoby zkoušel jsi to někdy představovat, nebo jakoby jo, zkoušel, ale jako to je krbal vesmírným prostorem. Já jsem si představoval takovou tu situaci toho, že jsi fakt vystřelený od té země a letíš nezachytitelně. Mm-hmm. Jo, jakože gravity. Jasně. Jako přesně to vlastně, jasně. Jak on umřel, že jo? Mm-hmm. Že byl odhozený, ačkoliv to nedávalo z hlediska fyziky vůbec smysl. No, jasně. Ale tak jsem si jako představil něco takového, že jo? Letět a prostě nebýt ta možnost být zachráněný, že jo? A prostě jenom jako letět do toho vesmíru, aby si umřel nakonec. Jasně. Jo, tak jako, ale jako popravdě, jako to mě ještě tolik jako neděsí, možná jako právě co ta... Co by tě tam děsilo nejvíc? Ta prázdnota, protože to je o tom, já se nebojím prázdnoty. Jo, já se bojím toho potenciálu, že v té prázdnotě je něco, což v tom oceánu máš mnohem větší, ano. Než v tom vesmíru. Ano. Je pravda, že jak jsi to řekl s tím Lovecraftem, tak mi to hned vybavilo. No. Já jsem člověče, jako nikdy jsem s hlubinou moře neměl úplně jako problém, ale jasně, že jako jsi trochu nervní, když jsi někde moře, už jsem teda dlouho nebyl a vidíš tam něco plavat a ty nevíš, jako je, prostě má takový ten iracionální strach, kdy víš, že je to pravděpodobně v pohodě, ale to je jaká divná ryba, ježiš, já radši bych plaval někam jinam, jo. Hele, ale... Nemluvíme o tomhle, jo. My nemluvíme, že seš někde v moři. Jasně, já jsem se chtěl jenom ještě jakoby takovou oslým můstkem dostat, jasně, jenom k tomu, že vyloženě jakoby z toho, jak jsi mluvil o té hlubině a o tom masivním, tak jakoby jasně někde tam může být nějaký žralok nebo nějaká potvora, která jako je... O klulu nemluvím ani, jo. Že jo. Ale to je jenom taková vstupka, mě se vyloženě jsem začal mít, ne ani strach, ale možná trochu jo, já jsem měl pár snů. Já jsem vyloženě zažil, že moře bylo narvaný nějakýma hnusnýma potvorama. Já jsem se jim snažil zdrhnout, ne? Prostě vyloženě, prostě totálně narvaný, jakože co v reálu prakticky není, když máš nějakou smršť medus. Jo? A vyloženě, já jsem díky tomu, jak se mi to párkrát živě zdálo, tak jsem začal mít takový ten fyzický strach, jako který se, ne že bych já měl špatnou zkušenost s tím, nebo že bych se reálně bál, ale ty sny byly tak živý, že mi to začalo aktivovat. Jo, jako takový to, já vím, že tam nic není, ale já si živě pamatuju, jaký svinstva se tam po mně plazily. Ale ono stačí, jakože mně se strašně líbí, že samozřejmě jako všem ostatním, mně strašně líbí ta představa toho, jako ty velryby, že jo, plavat, jako bejt prostě v té vodě a když tam prostě plave ta velryba kolem, jo. Se představit nějaké jako 12-metrový prostě něco obrovského takový. Jasně. A to je prostě taková ta věc, která mě jako... jak to říct, abych nepoužil to slovo. Jakože tě mě děsí a zároveň se mi strašně líbí ta idea. Jasně, jasně, jasně. Jo, jakože to je taková ta kombinace toho, že bych to chtěl vyzkoušet. Chtěl jsi říct něco jako thrilling? Nebo... Jo, jako ve svý podstatě. Ale říkám, jakože ten oceán je pro mě jako v tomhle děsivější, jo, jakože než vesmír, jasně. Takže v tom vesmíru maximálně prostě tam jde o maximálně selhání rakety, když tam letíš, o mikrometeority, o nějaký technickou závadu, kyslík pryč. Jo, ale klaustrofobie. Jako ale jak bych to řekl, to je zase to samý, jo. Já bych se nebál toho, že mě v oceánu něco schramsne a zabije, jo. Já bych se bál, že mě něco to bude topit 20 minut, jo? Jasně. Jako to je ten problém, jakože ten problém vždycky vychází z toho, že to bude trvat dlouho. Ano. Jako, takže pokud něco jako přijde nějaký mikrometeorit a prorazí mě to celou lodí, no pff. Tak je hotovo, no. No jasně, to je jedno, pravda, jako. To je pravda. No, nicméně, já si myslím, že pronásledovat kariéru astronauta je velice zajímavý, vždycky mě to fascinovalo, je pak hrozně hezký, jak nejenom, že ta cesta k tomu je
Cesta za snem. Cesta, taková přesně taková cesta za snem, protože já si myslím, že astronauti trénují zhruba jako mi na kvadriatlon, že jo, to je. Minimálně. Jasný. Minimálně ty IQ testy dělají. Myslím, že pokud dělají stejný IQ testy a stejně jako trénují jako my, tak říkám, možná ten Kerbal Space program, jo. Asi tak, takže minimálně pro nás budou žluté lázně zajímavé. No, ale někteří na to prostě mají. A rozhodně pokud chcete být astronauty, tak do toho furt se dělají programy, akorát berte to třeba tak, že já vím, že už z hlediska mé výška a špatný oči. A je hotovo. Takže mohl bych být sebechytřejší, mohl bych se snažit, jak bych chtěl, ale tady ty dvě věci mě docela solidně limitují od toho být astronaut minimálně tady na tom levelu. Můžu být samozřejmě ground control, že jo, takovýho, kdybych se fakt snažil. Kdyby mě někdo svěřil životy a techniku za miliony. Ale vem to tak, Richard Garriott, že jo, prostě, který prostě věděl, že nebude. A nakonec byl. No, to je to. Richard Garriott je vývojář her jako Ultima, aha, ale jde o to, že on právě byl jakože z astronautské rodiny, aha, se dalo říct. A právě už jako malej, tak byl jako vyšetřený a zjistil, že má vadu zraku, která ho víceméně jako vyloučila z toho, ale prostě stal se milionářem, no. Takže letěl. Aha, takže pamatujte si, děti, pokud máte fyzické nepředpoklady, pokud inteligence vám nedovoluje projít přes tyto testy, nebo ty testy tomu zabraňují, pokud fyzicky to nezvládáte, buďte v pohodě, stačí se prostě pořádně nakapsovat a nažrat a budete astronautem i tak. Tak přesně tak, a proto to řešíme. Takže děkujeme za vaši pozornost. Nezapomeňte samozřejmě nakomentovat, jak my jsme idioti a jak já nedokážu si přiznat, že jsem neměl pravdu, protože jsem zvolil blbou možnost. Přesně tak. A to je, děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.